Tak dobrý den, já bych se vám chtěl představit, mé jméno je Jaroslav Sedláček, jsem jednatelem firmy ProFlooring a sešli jsme se na zakázce, kde se instalují naše podložky Floorwise pod koberce. Takže první krok je instalace napínací lišty po celém obvodu místnosti instalovaného koberce. Napínací lištu nezapomene podlahář nebo ten, který to instaluje, instalovat směrem zoubkami směřujícím ke zdi. To je samozřejmě podstatné, aby došlo k uchycení koberce. Nicméně na každé napínací liště je šipka, která nám znázorňuje, jakým směrem se napínací lišta instaluje. Mezi zdí a napínací lištou ponecháme mezírku většinou 3 až 7 mm v závislosti kloušky instalovaného koberce, aby došlo k jejímu uchycení a nedocházelo k vysmejknutí. Provedeme instalaci. Dáváme si pozor, aby došlo k rovnoměrnému rozstření. Jestliže je lišta uvolněná a dochází k odlamování betonu směrem k diletačnímu pásku, můžeme použít montážní lepidlo, které naneseme ze spoda lišty, což je zrovna tady ten případ. Vidíte, že beton se odlamuje, dochází k jemu nanocení. Použijeme montážní lepidlo, naneseme na spodní vrstvu napínací lišty. Montážní lepidlo je velmi pevné, takže nám pomůže k uchycení napínací lišty po obvodu. Na fixování podložky k betonovému podkladu používáme lepidlo ve spraji. Je to rychlé, flexibilní uchycení podložky či jiných materiálů. Aplikujeme na obě dvě strany. Přihladíme nůž, opřeme aluminací lištu, zařízneme, odstraníme, tak aby byla podložka k napínací liště. Fixaci podložky betonovému podkladu provádíme lokálně, většinou po obvodu a částečně pod spojem podložky. Nemusí se dělat celoplošná fixace, protože my potřebujeme podložku jenom zafixovat proti případnému posuvu při roztahování samotného koberce. Takže opravdu jenom částečně zafixujeme. Někdy se samozřejmě může stát z výroby, že je role na nějakém místě poškozená, jako tady chybí bezpečnostní folie. Není to žádná vyloženě závada, jelikož se jedná o podkladový materiál. Tady to překrejeme samozřejmě tady tou pevnostní páskou. Kdyby to bylo v místě, někde v prostředku, nebo jste neměli po ruce pásku, jde to samozřejmě udělat také tak, že kus jednoduše vyřízneme obdelníček, vezmeme náhradní, nainstalujeme přesto, ale opět bychom vlastně potřebovali nějakou pásku z toho přelepení toho spoje. Doporučený překlík, tady ten kousíček si přelepíme, tak bychom měli jistotu stabilní vrstvy. Poté, co máme nainstalovanou podložku pod koberec napínacíma lištama, instalujeme koberec do místnosti. Nejdřív je potřeba koberec vycentrovat tak, aby jsme zjistili, že máme na všech místech dostatek koberce a nedojde tak k různému zjištění, že nám někde kus chybí. V případě samozřejmě, že máme koberec menší šíře než je místnost,
lze koberec napojit svařením, což si ukážeme za chvilku. Koberec se nechává s minimálním přesahem 5 cm po celém obvodu místnosti. Při samotném řezání se koberec při instalaci na napínací lišty neřeže takzvaně napřesno přímo ke zdi, ale ponechává se tam navíc cca 4 mm, které pak za pomocí bolstru toho pěchovátka zamáčkneme za napínací lištu, aby došlo k jeho plnému uchycení. Tak zatímco na řezání podložky pod koberce se vesměs používá rovný břit, na řezání samotného koberce používáme takzvaný háček. Háček nám zaručí kvalitu řezu v požadované úrovni. Každý podlahář samozřejmě ví, pod jakým úhlem háček nastavit, jak si prstem nastavit distanc ode zdi, tak aby dokázal udělat řez v požadovaném rozměru. Větší přebývající části samozřejmě seřízneme na cca 5 cm ode zdi. Záleží pochopitelně na zručnosti instalatéra, tak aby jsme nemuseli překlápit celý koberec ode zdi a odhadovat výšku řezu. Načíme si přibližnou šířku. Tady to je takzvaný cutter neboli řezák. Používá se zejména k seřezávání požadované šířky koberců při napojování. Slouží k tomu, aby cutter při řezání oproti klasickému háčku nebo noži, který řeže vlastně skrze vlákno a může tak narušit buď to smyčkové vlákno nebo i střiž, tak oproti tomu cutter tady tím svým hrotem rozčesává vlákna před sebou. Takže teď jsme došli do situace, kdy potřebujeme koberec o malinko napojit, protože šíře místnosti je o malinko větší, než je šíře stanoveného koberce. Docílíme spoje koberce profesionální metodou, což je svařování za tepla. Teď se budou dívat převážně podlaháři, kteří tady tuto metodu neprovádějí. Je to velice jednoduché, profesionální a takto se dá lehce rozlišit podlahář, který dělá kvalitní instalace. Páska se dá jednoduše půl na půl pod oba díly svařovaného koberce. Máme tady prostřední tmavou rysku, která nám značí polovinu pásky. Umístíme na prostředek. K ní si připravíme spojovaný pruh koberce. Vezmeme předem rozehřátou žehličku, můžeme si možná takhle zatáhnout trošku dopředu, myslím, že se nám to pak lépe drželo. Vezmeme žehličku, která je předehřátá na stanovený stupeň. Každý podlahář ví, jaký stupeň to je. A necháme natavit tavnou pásku, tak aby se nám koberec jednoduše napojil. Po nahřátí jednoduše posouváme a skládáme oba díly svařovaného koberce k sobě. A za pomocí ozubeného válečku zapracujeme koberec. Máme teda nainstalovaný koberec na podložce, máme udělaný případný spoj. V případě, že je potřeba, přecházíme k samotné instalaci metody napínání. Vesměs není nějaký oficiální postup,
jsou nějaká určitá pravidla doporučení, i když každý podlahář si to dělá samozřejmě po svém, co mu vyhovuje, jaký gryf on upřednostňuje. V první řadě by se měl zafixovat první roh, koberec dopnout do prvního rohu, poté udělat protější stranu a dále postupovat každým rohem a každou částí jedné strany místnosti. Většinou se samozřejmě vypíná jedna strana vůči druhé straně a pak další strany do boku. Ale nejde to aplikovat u každého koberce. Některý koberec je tak flexibilní, že se tvoří neustále nějaké bouly, vlny. Takže u tohoto koberce je potřeba už mít nějaké zkušenosti a vědět, jakým směrem ten koberec natáhnout, jakým povolit, tak aby došlo k jeho klasickému vyrovnání. Koberce metodou napínání na podložku a možná by bylo dobrý zdůvodnit, proč vlastně se ta instalace na tu podložku provádí v té cizině. Je to z 99% pochozí komfort, protože kdo si zkusí jednou koberec na podložce, další koberec samozřejmě už nechce instalovat na tvrdý podklad, jako je beton nebo dřevo. Tak já bych vám chtěl na závěr poděkovat za pozornost. Hledali jste instruktážní video, jak probíhá instalace koberce na podložku, která vám poskytne samozřejmě nesčetně výhod, co se týče komfortu, zvukové tepelné izolace, prodloužení životnosti toho koberce. A vám nezbývá nic jiného, než požadovat tady tu metodu instalace koberce na podložku. A když nenarazíte na podlaháře, který tady tu metodu ovládá, zavolejte k nám na firmu a my vám doporučíme nějakého profesionála, který nedělá pouze instalace lepení, ale instaluje koberec na podložku metodou napínání.